Tak jo, dobrý den ještě jednou všem, krásné odpoledne. Vítám vás tady na našem takovém prvním talk smart emailingu, protože dneska je takový výjimečný den, je třetí výročí, kdy v účinnost přišlo GDPR v celé Evropské unii. 25. května v roce 2018, tak my jsme si pro vás připravili takovou debatu na tohle téma, protože ve smart emailingu vnímáme, že je to pořád téma, které je velmi živé a je ještě pořád spoustu otázek, které se GDPR týkají, takže jsme rádi, že jste tady s náma. Je nás tady relativně hodně, takže my jsme za to moc rádi. Jinak díky za komentáře hned zde někdy na začátku, že výročím bych to zrovna nenazýval, ale je to tak, GDPR má prostě svoje narozeniny a já vás tady ještě jednou teda všechny vítám, se mnou jsou tady dva hosté, prvním z nich je Katka Fischerová, CEO Smart Emailingu, takže Katko, vítej tady a díky, že jsi tady dneska s náma a tím druhým... Díky, dobrý den. Super, a tím druhým hostem je samostatný advokát Josef Bátrl, který se specializuje na IT právo a ochranu osobních údajů. A to dnešní téma je právě GDPR, jinak možná ještě úplně na úvod, dole v levé straně vidíte, že můžete chatovat, to je prostě chat, který tady může lítat, ale zároveň na pravé straně vidíte i otázky, takže určitě klidně pište i otázky, cokoliv vás bude k tomuhle tématu zajímat. A pokusíme se na většinu z nich, pokud jich bude málo, tak odpovíme asi na všechny, kdyby jich bylo víc, tak třeba uděláme nějaké druhé kolo a připravíme si odpovědi právě na všechny otázky, které tady přijdou. Tak, 25.5. v roce 2018 přišlo v platnost nebo v účinnost GDPR a já jsem se koukal, co se vlastně všechno vůbec v květnu stalo ohledně Evropy a přišlo mi zajímavé, že 9. května v roce 1950 byl první den Evropy. A potom v 1. května v roce 2004 Česká republika vstoupila do Evropské unie a 25. května v roce 2018 přišlo v účinnost GDPR. Takže je zajímavé, že Evropa má ráda květen, měsíc lásky. A takže je dobrý a můžeme asi v budoucnu možná očekávat, že spoustu lidí nebo spoustu dalších zajímavostí přijde v květnu. Jinak děkuju, Kači, tady ještě za ten point. Vy nás nevidíte, teda respektive vy nás vidíte, ale my vás nevidíme, ani vás neslyšíme, takže jakýkoliv dotaz, který budete mít, tak prosím, pište do toho, buď ideálně do těch otázek, protože možná nebudeme stíhat ten chat úplně číst, aby nějaká otázka náhodou nezapadla. Takže můžete být v pohodě, můžete se uvelebit, a my vás opravdu neuvidíme ani neuslyšíme. Tak jo, ještě jednou moc díky za to, že jste tady s náma. A Josefe, asi se pojďme do toho pustit a možná první věc, co bych se zeptal, co je to vlastně GDPR? Jo, hrozně dobrá otázka hnedka na úvod. Já bych chtěl všechny pozdravit a hrozně moc poděkovat za pozvání. Je to všechna čest, že se toho můžu zúčastnit. Zároveň jsem se díval na tu svou fotku, na tom, jak to běželo úplně na začátku. Říkal jsem si, co se mnou stalo. Pravdou je, že přišlo GDPR a částečně to zasáhlo do života asi pravděpodobně úplně všech. A co se týče GDPR, tak je to zkratka, pod kterou se vlastně skrývá obecné řízení na ochranu osobních údajů, což je v podstatě jako přímo aplikovaný předpis z pera Evropské unie, vlastně řeší, jakým způsobem můžeme zpracovávat osobní údaje nebo jakým způsobem bychom je měli zpracovávat. Takže v zásadě dneska to tady padne asi několikrát, klidně si někdo dělíte čárky, kolikrát řekneme GDPR, ono to pak začne být za chvilu otravný a ono už to ani nejde potom přes pusu, ale člověk se tomu prostě nevyhne. Takže je to nařízení na ochranu osobních údajů a řeší, jak bychom měli zpracovávat osobní údaje. My se dneska na GDPR podíváme v několika rozměrech. Podíváme se na to, co se vlastně dělo předtím, než GDPR přišlo v účinnost. Podíváme se na to za ty 3 roky, co se všechno jako změnilo. A určitě se podíváme i na to, co nás v pohledu tohodlen z toho tématu čeká v budoucnu. A první, co bychom se asi možná mohli podívat, tak je, co se dělo vlastně předtím, než GDPR vůbec přišlo v účinnost v České republice, Josefe.
No tak v zásadě to bylo jednoduchý. Ono byť ta medializace byla taková, jako že přišlo něco vlastně strašně novýho, co se vlastně do té doby vůbec nemuselo řešit. Tak pravdou je, že jsme tady měli prostě směrnici o ochraně o osobních údajů, která byla implementovaná do zákona o ochraně osobních údajů. V zásadě to byl předpis, který vlastně řešil, jak ty osobní údaje se mají zpracovávat předtím. No a vlastně jako předtím, než přišlo GDPR, tak jako technicky, když to jako vezmu z mého pohledu, tak vlastně nikdo moc ty osobní údaje jako v podstatě neřešil. Jako věřím tomu, že v rámci vašeho biznesu, v rámci posílání obchodních sdělení se to asi jako okrajově vždycky jako zmiňovalo, byť tam to samozřejmě řeší jiný právní předpis, ale vlastně takovej ten jako bezprostřední ta doba předtím, než to GDPR přišlo, anebo vlastně vůbec bylo přijato, protože vlastně bylo přijato někdy už v dubnu roku 2016, takže jako vlastně kdo to sledoval, tak už jako věděl, co se chystá. Ale ostatní to vlastně zjistili až tak nějak jako třeba, řekl bych tak rok před účinností GDPR s tím, že ty informace se dávaly takovým jako, skoro bych řekl, až bulvárním způsobem, kdy se fakt jako řešilo, hele, tyjo, vy tady máte prostě nástěnku v mateřské školce, jako v momentě, kdy tam nedáte prostě záclonku, tak boom, 20 milionů eur pokuta, prostě nikdo se s váma o tom nebude bavit, takhle přesně to bude. Jo, a ono to možná zní jako úplně absurdně, a zrovna tenhle ten konkrétní příklad, ale fakt jako když si to zadáte do Google, tak doteď najdete ten článek na internetu a já to vždycky jako dávám k dobru, jo, že skutečně i v téhle rovině vlastně se to řešilo. No. Takže jako kdybych to měl jako zhrnout jako velmi jednoduše, tak řekl bych, že jako bezprostředně před GDPR tady byla taková jako atmosféra strachu, atmosféra spěchu, že se vlastně jako moc nevědělo, respektive obecně se jako moc nevědělo, co se má dělat. Přicházelo se jako s hodně rychlejma a zároveň i někdy bohatýma, respektive drahýma řešeníma. A ta společnost, respektive ta nálada v té společnosti, jako musím asi říct, že vlastně si nejsem jistý, jestli nějaký jako předpis Evropské unie si zasloužil takovouhle pozornost ze strany jako jakýkoliv veřejnosti. A zároveň, že by sklidil jako takovou, řekl bych, že ne úplně jako kladnou odezvu od všech, kterých se to jako ve finále potom týkalo. No. Takže spíš bych řekl, že jako bezprostředně před tím GDPR to byl fakt jako mazec, alespoň co se týká prostě těch fám a toho všeho, co se muselo jako vysvětlovat, tak to bylo fakt jako náročný. A zároveň, a to je možná jako všechny pobaví, byť možná ne, jako v rámci Evropské unie jsme takový jako docela unikát, protože i teď, když se podíváte do obchodního rejstříku a zadáte si tam prostě do názvu GDPR, tak vám vyběhne asi 32 společností, které mají prostě v názvu GDPR. Na Slovensku to bylo tuším 6 a ono samozřejmě dřív to bylo i víc, protože asi předpokládám, že spousta těch společností se potom jako přejmenovalo. Ale každopádně jako řekl bych, že se toho jako někdo chytil a začal z toho být jako poměrně jako silný biznis. Jako ruku v ruce s tím, jak vlastně ty média o tom informovali, že všechno špatně a pokud to 20 milionů euro, tak nechtěl bych být podnikatelem vlastně v té době a rozhodovat se, do čeho vlastně ty peníze dám a vyhodnocovat, jak moc velký riziko to bylo. A mluvíš o tom, co se dělo jako v průběhu a když přicházel ten čas, kdy GDPR mělo přijít v účinnost, zlepšila se nějak ta komunikace směrem jako třeba k té veřejnosti, k těm podnikatelům, aby to lépe pochopili? Nedokážu to úplně stoprocentně takhle říct. Pravdou je, že i doteď se vlastně potkávám s tím, že napravuju některé fámy u spoustu klientů, protože hodně se skloňovalo slovo audit, prostě všichni musíte udělat audit a každý vlastně poptával audit a chtěl audit, nevěděl, co vlastně to je, nevěděl, co pod tím si má vůbec představit, ale všichni to strašně potřebovali, protože se mluvilo o tom, že je to strašně potřeba. No a teďka vlastně jakoby vždycky každoročně dobíhají cykly, kdy vlastně by se měl udělat nějaký reaudit, kdyby se měl zjistit vlastně, co se změnilo, jak k tomu přistupuje teďka třeba ta legislativa nově, nebo jak k tomu přistupuje úřad pro ochranu osobních údajů nově. A doteď vlastně, když jsem to součástí, tak se vlastně potkávám s tím, že pořád se vyvracejí jako nějaký fámy, pořád se vyvrací nějaké jako věci, kdy se prostě jako tvrdilo, že něco je stoprocentně na beton takhle a ono to tak vlastně nebylo už jako ani jako v té době. Takže jako myslím se, že částečně k tomu přispěl i úřad. Úřad pro ochranu osobních údajů jako dozorový orgán, tak má vlastně jako na starosti to, aby vymáhal ale aby prostě vymáhal ty povinnosti, které tam všem těm subjektům vznikly. A dlužno dodat, a není to jen můj jako názor, je to asi jako všeobecně takový jako názor, že vlastně do doby přijetí GDPR tomu ty oblasti ochrany osobních údajů nikdo moc nevěnoval pozornosti právě proto,
že málo kdy se něco takového dostalo vůbec před soud. Většinou byly prostě dávány pokuty 20 tisíc, 10 tisíc a to prostě nikomu nestálo za to se vůči tomu nějak jako hádat. Takže vlastně i ta judikatura kolem toho byla taková velmi lichá, respektive taková jako mělká, abych byl úplně jako přesný. No a v návaznosti na to vlastně úřad, když přicházelo GDPR, tak říkal, hele, my ze začátku budeme opatrní, budeme se snažit prostě vám pomáhat, což se skutečně dělo, protože i ten počet těch kontrol a respektive počet těch dotazů, který směřovali na úřad, tak byl jako relativně hodně. Úřad zprovoznil jako nějakou linku GDPR, takže to odbavilo nějaký, řekl bych, jako nižší tisíce lidí, kterým to jako nějak jako pomohlo, ale ty šrámy, které vlastně tady zanechali některé ty články, které prostě říkali, hele, pokud máte veřejnou Wi-Fi v restauraci, tak prostě automaticky vám hrozí pokuta 20 milionů eur, tak tyhle šrámy prostě v té společnosti byly ještě dlouho potom, co už GDPR bylo účinný. Takže jako nedokážu říct, že by se to, ta situace nějak jako bezprostředně potom měnila. Ono jako skutečně, já třeba ty první audity, které se podle toho dělali, tak jsme dělali už někdy na konci roku 2017, jo, nebo respektive v průběhu roku 2017, což bylo asi pravděpodobně i o rok dřív, než vůbec to začali dělat jako ostatní. Bylo to tím, že se dělali ty obrovský instituce, které prostě jako nemohli se dovolit čekat na to, co se vlastně stane toho 25. května a jestli jako ze dne na den prostě vám úřad vykopne dveře a začne říkat, tady máte špatně souhlas, tady máte špatně informační povinnost nebo něco takového. Ale jako dlužno dodat, že prostě to bylo jako fakt kvůli tomu jako poměrně zásadní zásah pro tu podnikatelskou veřejnost v tom, že prostě museli se potýkat s něčím, s čím nebyli úplně jako do té doby jako zvyklí jako jednat, nevěděli o tom, že třeba ty povinnosti jsou a jako co se teda změnilo jako bezprostředně před tím GDPR, takže díky ty mediální masáži už to jako věděl prakticky jako každý. Jo. I lidi, kterých se to prostě jako netýkalo, tak ono i teď, kdybyste se otevřeli na nějakých jako webech, kde je možno jako přidávat komentáře pod ty články, tak jako jsem tam, když je mi jako velmi smutno, tak tam zaskroluju a přečtu si prostě nějaký jako skvělý názor typu, že děti ve škole musí běhat s čepicí, ve který budou mít vlastně jako kuklou, že budou mít jenom vystřížený oči, aby náhodou prostě ten školní fotograf, když to vyfotí, tak aby ta škola potom nedostala pokutu 20 milionů eur. A vždycky, jako, když mi ousko, tak si to jdu přečíst. Čím samozřejmě nechci zlehčovat to, že jak moc toho tu veřejnost jako zasáhlo, jo, naopak. Ale spíš, jako, že když se toho chytne nějaká hlavička, tak vždycky z toho vznikne něco jako geniálního. To je výborný. A kukla s vystřiženýma očima, aby náhodou fotograf nezachytil nějaký dítě někde na hřišti a nedostala škola 20 milionů pokutu, je fakt skvělý. Já jsem v té době ještě ve Smart Emailingu nebyl, a když přicházelo v účinnost GDPR. Jak to vnímáš ty, jak to vlastně působilo na uživatele, kteří posílají přece jenom marketingové e-maily, tak byla nějaká taková podobná vlna, o který tady mluví Josef? Já to vidím z našeho pohledu tak, že do nástupu GDPR vlastně všichni, kteří posílali nějaké e-maily, znamená naši klienti, měli pocit, že je tady nějaký zákon. A ten zákon pro ně znamenal zákon na ochranu osobních údajů, ale současně vlastně zákon o nevyžádaném obchodním dělení. A vůbec se jako nerozlišovali. Prostě viděli, že je tady něco a tím to jako haslo. Jo, věděli, že možná musí mít odhlašovací odkaz e-mailu a pak je firmy jako my se snažili edukovat, jak to mají jako dělat víc a říkat jim toho víc. Ale myslím si, že to povědomí končilo na tady té rovině. Pak to, co GDPR změnilo v tom pohledu na věc a mně to přijde radikálně, bylo, že do té doby byla tady nějaká povinnost registrovat se na úřad a tu většina firm jako ignorovala a nedělala. Po našich školení to jako udělali zpětně, ale vlastně nic to nebylo. Byla to taková nějaká, budu mluvit víc na hlas. A byla to nějaká povinnost, která se moc jako neřešila, bylo to něco, co není vidět. A to, co přineslo GDPR, byla najednou ta povinnost jako prokázat, že jsem v souladu. V momentě, kdy přijde kontrola, tak jako ukázat, co všechno dělám. Nebyla to jako věc se jako hájit, ale vlastně jako ukázat, co všechno dělám a jak jsem připravená. Najednou jako práce na nás bylo hrozně jako víc. A na nás myslím na marketáky, na nás myslím teď i na vás, co jste tady. Prostě na nás to zpracováváme osobní údaje, nebo jsme byli správce, který určuje, co s nima budeme dělat. A
a najednou se objevila nějakou jako zodpovědnost. To tady ten strach, o kterém mluvil jako Josef, ta velká bublina kolem toho, ale současně to strašně posvítilo na systémy a strategie těch firm, které mají anebo nemají. Byla to neuvěřitelná příležitost k tomu udělat si prostě pořádek ve věcech. Udělat si pořádek ve strategii, v tom, jaký kontakty sbírám, jak je třídím, s kým spolupracuju. Podívat se na smlouvy s firmama, který jako zapojuju, jestli vím, jak chrání data a jako co. Takže to byla jako neuvěřitelná příležitost. A pak jsem chtěla reagovat ještě na to jako halo, který kolem toho bylo. Jo. Mě GDPR poukázalo na takové dvě krásné jako naše české vlastnosti. A ta jedna vlastnost je být papežtější než papež. To znamená moment, kdy se ukáže něco, že nějak má být, tak vzniklo bambilion strategií na to, jak se nikdy nesmí sdílat e-maily, jak tam musí být 10 zaškrtávátek a když tam není jedno, tak to jako nefunguje vůbec a je to blbý. A současně taková ta druhá naše nádherná vlastnost a to je to, jako když nejde tohle, tak jak to ohekuju, aby to šlo. Takový to hledání těch šedých zón a těchto těch strategií v době nástupu GDPR, kdy se firmy snažily získat souhlas na poslední chvíli, nebo aspoň informovat, bylo jako fakt hodně. To fakt hodně. A moc věřím, že za ty 3 roky se to tak jako ustálilo, nebo vidím, že ten jako náš zdravý selský rozum tím přístupem jako vnímat tu podstatu GDPR a to je chovat se odpovědně a informovat o tom, co děláme, jakože vítězí a ty způsoby se jako zjednodušují a dávají najednou smysl. A ještě jeden moment jsem tam měla, nebudem zůstávat toho nástupu, ať se dostaneme dál. A to bylo to, zhruba 2016 tušilo se teda, OK, bude GDPR, bude to nějak vypadat. Ale když jsme se měli řešit technicky, jak to budeme dělat technicky, abychom klientům usnadnili tu práci, aby u nás klienti mohli plnit to, co mají a současně, aby bychom byli jako v souladu. A ty informace fakt nebyly přesné. Takže já bych řekla, že veškerý náš vývoj prostě z roku 2016 se prostě přepsal vývojem roku 2017, jak se ty informace prostě zpřesňovaly a byl to jako ztracený čas. A vím, jak jsme si vyměňovali informace prostě s klukama ze seznamu, z agentur, prostě z Rusy. Hele, tak co děláte, jak se připravujete, co víte? No, my víme tohle, co víte vy, my to chápeme takhle. A byla to jako, nechci říct, že sranda, ale bylo vidět, jak všichni dělají to, co jako můžou. A opravdu nějaký smysluplný informace jako uchopitelný do reálna se začaly objevovat tak až jako 2017, co by se dalo vyvíjet, co by se dalo jako upravovat. A my jsme dělali průzkum na konci roku 2017 na podzim a pak ještě jeden průzkum na začátku v březnu 2018 před naším summitem a ptali jsme se firem, jak se připravují. Na ten podzim 2017, to znamená, dejme tomu 9 měsíců, půl roku před dnem D, prostě tam bylo 60% firm, který říkali, jako jo, slyšeli jsme to, ale jako vyčkáváme, jo, nebo byly tam odpovědi, no vlastně to, jak přistupujeme k tomu, když nám někdo dává zákony nebo nařízení, nebudeme to řešit. Na tom jaře už to bylo o tom, že nám jenom 20% firm řekl, že to neřeší, ale ostatní jako říkali, že se jako buďže dělají, mají vyřešeno, pracují na tom, a nebo že se vlastně jako snaží něco dělat, ale bylo cítit, že stejně jako nevědí. Že tam ta jistota není, že tam jako chybí. No. OK. Ono tady už padlo, jak to bylo, jak to působilo možná nějakou jako podnikatelskou veřejnost, co se dělo okolo smart emailingu. Ale Josefe, k tomu vlastně přispoval úřad jako takovej před tou platností nebo účinností GDPR a potom. Jinak jenom ještě pardon, všechny ty otázky, co chodí, víme o nich a já je potom nechám, když tak na později se k ním vrátíme a postupně na ně potom odpovíme. Jenom abyste věděli, že to nezapadlo, ale víme o nich. Tak Josefe, je to tvoje, pardon.
Jo, já jsem v tomhle tom asi trošku specifický a je to takovej můj prostě osobní názor. Já prostě se nemůžu ubránit pocitu, že ten úřad, ačkoliv jako se holedbal, že vlastně toho udělal poměrně dost, že na webu spustili nějaký jako Q&A a že tam prostě dávají nějaké jako informace, potažmo, že jakoby zřídili nějakou tu GDPR linku a podobně, tak prostě nemůžu se trošku ubránit pocitu toho, že z té jejich strany nepřišlo jako trošičku něco víc. Já samozřejmě jsem si vědom toho, jak je ten úřad financovaný, respektive byl v minulosti, a předpokládám, že prostě najednou by to jako znamenalo jako obrovský jako nárůst nebo potřeba nárůstu nějakých prostředků pro to, aby se mohlo jako spustit nějaká jako rozumnější kampaň nebo podobně. Na druhou stranu prostě ta situace byla taková, že vlastně úřad jako sice teda spustil nějaký Q&A, který jako doplňuje v podstatě jako doteď, pořád jako se nějak jako tak snaží, ale mně to přišlo prostě strašně málo. Mně to prostě přišlo v záplavě prostě těch zpráv, které jako chodily, tak mně to vlastně přišlo, že jako mohlo být uděláno jako mnohem víc a trošku tu situaci sklidnit, což oni se samozřejmě snažili. Oni prostě jako říkali, hele, my prostě ze začátku nemůžeme to říct na plnou hubu, když to řeknu takhle pejorativně, ale budeme se prostě snažit to udělat tak, že ze začátku prostě vás budeme upozorňovat na ty chyby a nečekejte od nás prostě nějaký jako pokuty velký. Jo. Což se by the way jako stalo, jo, že v podstatě jako ta výše těch pokut nebo vůbec míra ukládání těch pokut byla jako relativně jako malá. Častokrát na základě těch stížností se nezahajovala ani kontrola. V podstatě se to vypořádalo nějakou jako zákonnou cestou, samozřejmě jako bokem tím, že prostě se ta chyba odstranila dřív, než bylo potřeba jako k tomu dát nějakou sankci. Ale tak nějak zkrátka prostě jsem měl ten pocit, že vlastně když jsem potřeboval zjistit nějakou informaci, jak se k tomu staví nějaký úřad, tak jsem se jako primárně vždycky díval jako na britský úřad a na ICO a na francouzský CNIL. Jo, to prostě byla taková realita. Po případě v podstatě Německo má jako relativně podobný jako přístup k procesu tvorby právních předpisů, takže jako spoustu judikatury a spousty doporučení bylo jako velmi jednoduše jako přijatelných. Takže, nebo přejímatelný, jo, takže jsem se stejně jako díval tam, jo, protože prostě v momentě, kdy jsem potřeboval jako něco zjistit, tak na stránkách úřadu nebo v těch stanoviskách jsem to jako úplně nenašel a zase jako druhej ještě jako můj názor, který je v tomhle tom ještě o něco jako tvrdší, ale spousta kolegů se mnou jako zhoduje, že některé ty stanoviska od toho úřadu nebyly úplně jako super košer. Konkrétně třeba stanovisko, on to byl návrh doporučení, jak řešit cookies, který vlastně přišel, teď nevím, ale bylo to v podstatě okolo toho 25. května, možná to vyšlo 23. května. Tak to bylo něco, co byl vlastně jako nějaký návrh doporučení, který šel úplně jako proti jakýkoliv logice toho, jak se k té ochraně toho soukromí jako mělo vlastně jako přistupovat. Na konci dne to úplně jako vyšumělo, to je jako velmi zábavný příběh, který je jakoby na strašně dlouho, ale opět to bylo jako něco, co jsem musel vlastně těm klientům vysvětlovat, že jsem říkal, hele, vy tady jako máte cookies, ale to jakým způsobem prostě s tím jako pracujete, je v rozporu jednak jako s tou legislativou a zároveň třeba i s podmínkama Google, jo, že málo kdo to ví, že v momentě, kdy je jako remarketingový cookies, tak jako jasně zákon říká, jo, je tady nějaký opt-out, to neřešte, když to jako velmi zjednoduším, ale Google říká, hele, my prostě chceme souhlas, pokud ten souhlas třeba nemáte, pro nějaký ty určitý reklamní cookies, tak prostě porušujete naše podmínky a je to špatně. Jo? A vždycky, když jsem se to snažil klientům vysvětlovat, tak oni samozřejmě vyrukovali tady s tím jako návrhem toho doporučení, co vydal ten úřad. A já jsem vždycky říkal, tyjo, ale podívejte se na to, to je prostě návrh doporučení, který byl vydaný v květnu. Byl tam měsíc na to, aby odborná veřejnost jako dala nějaké připomínky. Ta lhůta pro zapracování těch připomínek se posouvala o měsíc a na konci dne doteď vlastně ty připomínky nejsou jako vůbec zapracovaný. A notabene ještě jedna taková jako humorná stránka věci, když už teda jsem ten příběh nakousl, tak reálně vlastně tuším, že to byl říjen nebo listopad, úřad na základě 106, na základě informačního zákona vydal vlastně protokoly z kontrol, které se týkaly cookies a v rámci té jedné kontroly se odkazoval jeden z těch inspektorů na tiskovou zprávu úřadu, kde vlastně, která měla být v únoru minulého roku a kde vlastně úřad jakoby měl odstoupit od tady tohohle stanoviska, říct v podstatě, že to stanovisko už jako, že se jim neřídí, že se řídí něčím jiným. A vtipné na tom je to, že ta tisková zpráva nikdy nebyla ve skutečnosti publikovaná, takže ten inspektor vlastně odkazoval na nějakou tiskovou zprávu, která jako vlastně vůbec jako nikdy nebyla, ale zároveň byla jako extrémně jako zásadní. A v té chvíli prostě, když jsem to četl, tak jsem říkal, tyjo,
Já vlastně ani jako nevím, co na to říct. Ale samozřejmě, aby to nebylo jenom o nějaký kritice úřadu jako takového, tak skutečně se snažili a řekl bych, že doteď se snaží vychovávat tu odbornou veřejnost a že ta snaha prostě nějak jako zjemnit ty počáteční nálady a spíše se snažit jako vysvětlovat, že jako není to o tom, že byste měli vyhazovat 300 tisíc za to, aby vám někdo posoudil, jestli tady máte mít souhlas nebo ne. Je důležitý prostě držet se nějakého jako základního, jak to říct, selského rozumu a jít po těch rizicích. Jakože nikdo vám nevyčte, že vám v informačním dokumentu chybí jedna věta v momentě, kdy nemáte se svým zpracovatelem uzavřenou třeba zpracovatelskou smlouvu, jo, nebo v momentě prostě, kdy předáváte osobní údaje do zahraničí a o tom třeba ani jako nevíte, jo, tak jako v té chvíli vlastně jako ty priority jsou jako úplně jako jinde. A ta realita, co se týče vlastně těch závěrů z kontrol, což je určitě jako zajímavý a dobrý, najdete vždycky zhrnutí, třeba u mě na blogu se snažím to většinou jako zhrnout, protože mě to přijde extrémně důležitý podívat se na to, jaký kontroly proběhly v tom roce a zároveň co z nich jako úřad dovodil. A nikdy to nebylo otázkou toho, že by někdo dával pokuty za to, že vám chybí prostě jako jedna věta v informačním dokumentu. Jo, vždycky to byly prostě nějaký jako zásadní seky typu tady není zpracovatelská smlouva nebo tady jste se úplně vykašlali na nějaké informování. Takže ono jako ve finále prostě ten úřad se snaží být asi ne úplně jako důraznou cestou, ale chápu, že prostě ty finance třeba ani na to tak jako nebyly k tomu, aby se k tomu přistupovalo nějakým jako skutečně jako zdravým rozumem, spíš než prostě jako nějakou, jako Katka zmiňovala, být papežtější než papež v jedné věci, na to směřovat 90% své pozornosti nebo 100 jednotek své pozornosti pro znalce a potom vlastně jako se vykašlat úplně jako na ostatní věci. No, to je prostě realita. Ale když se takhle podíváš a budeme se ještě chvíli bavit o tom úřadu, jak je to jako s kontrolama. Přišlo v účinnost GDPR, tak předpokládám, že začaly hnedka nějaké jako masivní kontroly právě jako ze strany úřadu. A jak se to potom vyvíjelo v těch dalších 3 letech až někdy jako k dnešnímu dní? Tohle je docela zajímavý, protože ono vlastně tím, že GDPR přišlo v půlce roku, tak vlastně ty kontroly, které byly zahájeny podle té předchozí úpravy, tak se ještě tak nějak jako dobíhaly. Takže vlastně jako první relevantní zmínky o tom, jak to úřad kontroloval, tak jsme měli až v podstatě za rok 2019, jako s drobnýma výjimkama. Jo. Reálně je to tak, když řeknu ty čísla a zasadím to do nějakého kontextu, teďka aktuálně se na to v lednu se dávala zpráva, teď nevím, kdo to byl, kdo to vydával. No, nechci to pokazit, tak to radši neřeknu, abych neskumulil kolegu jméno. Každopádně ten kontext je takový, že vlastně, pokud se nepletu, tak v celé Evropské unii za účinnost GDPR padlo pokuty za celkem, myslím, 7 miliard, přepočteno na české koruny. A Český úřad pro ochranu osobních údajů se na to podílel jako relativně malou měrou a to jsou asi jako 3 miliony. Úřad pro ochranu osobních údajů pro Lupu, lupa.cz, tak vlastně doplňoval nějaké informace a říkal, že vlastně přišlo od účinnosti GDPR přišlo asi nějak jako 7 tisíc stížností. A tady jenom si dovolím upozornit, že oddělujeme jako upozornění na GDPR a upozornění na zasílání obchodních sdělení, protože jak říkala Katka, to má vlastně separátní zákon a i ten úřad ty statistiky odděluje. Každopádně 7 tisíc stížností a pokud se nepletu, tak říkal, že vlastně k tomu lednu tohle roku 2021 bylo zahájeno 144 kontrol, což v konečném důsledku, když si to člověk dá do kontextu toho, kolik je vlastně tady vůbec jako zástupců podnikatelské veřejnosti, jo, pokud by si člověk spočítal jenom e-shopy, tak je to samozřejmě číslo, který mnohonásobně přesahuje ten počet těch kontrol. A dokonce nevím, čím to je, protože nebo respektive můžu se jenom domnívat, čím to je, ale ta četnost těch kontrol relativně jakoby klesá. Neklesá ovšem ten počet třeba i těch pokut, kdy prostě, jak jsem říkal, ono to průměru vycházelo třeba na nějakých 25 tisíc pokuta v momentě, kdy se ta pokuta fakt jako dávala. Nejvyšší pokuta dlouhou dobu bylo nějakých 250 tisíc a bylo to tuším pro banku. Nicméně teďka vlastně se to zvedlo, alespoň co vlastně Úřad pro ochranu osobních údajů vydával právě závěry z kontrol z předchozího pololetí. Tak tam byla pokuta 500 tisíc pro nějakou stránku nebo společnost, která vlastně zpracovávala osobní údaje z veřejných zdrojů. A zároveň tam byla ještě pokuta 100 tisíc nad to za neposkytnutí součinnosti. Takže ten vývoj je v tomhle tom jako relativně asi, bych řekl, i zajímavý. A já jako vždycky si kladu otázku, jestli je to tím, že vlastně se podařilo to prostředí narovnat a vlastně jako míň lidí si stěžuje.
A nebo prostě ta aktivita toho úřadu jako nějak tak jako upadá. Ale musím upozornit jako důsledně na to, že jsou tam závěry z kontrol, které byly zahájeny třeba na základě stížnosti jednoho člověka. Jo, že dřív se prostě říkalo, anebo alespoň se to říká třeba u těch obchodních sdělení, byla to taková jako městská legenda, že v momentě, kdy prostě přijde jedna stížnost, tak je to v pohodě, když jsou to tři, tak už je to možná horší. Až když jich přijde několik desítek, tak je to teprve něco, s čím by si člověk měl jako zalamovat hlavu. Ale ta realita je vlastně trošku někde jinde, že ten úřad prostě i na základě jedné stížnosti, třeba jednoho zaměstnance, tu kontrolu zahájil a na základě ty kontroly třeba potom uložil nějaké ochranné opatření, respektive nápravné opatření, včetně jako nějaké sankce. Takže ta tendence, byť jako ta četnost třeba těch pokut klesá a těžko říct, jestli je to tím, že úřad je třeba zahlcený i jinou agendou, protože na něj přešlo vlastně nějaké povinnosti týkající se informačního zákona, že byl vlastně odvolacím orgánem pro některé ty subjekty, ale jako ačkoliv počet kontrol třeba o něco klesá o pár jenom jako jednotek, tak ty sankce se pomalu začínají jako navyšovat. Takže jako s oblibou říkám, tak jak úřad na začátku říkal, hele, budeme opatrní, respektive budeme vám pomáhat, nebudeme sankcionovat, tak rád říkám, že prázdniny prostě skončily a teď už jako uplynula dlouhá doba od GDPR na to, abychom se schovávali za to, že jsme vlastně nevěděli, jak se to v rámci nebo při příchodu GDPR má vlastně vykládat a co jsou vlastně ty povinnosti. Teď už je ta realita taková, že bychom to skutečně měli vědět. A mě s tímhle napadá, když říkáš, že prázdniny skončily. Jak vlastně v tomhle třeba vnímáš ten poslední rok? Protože přece jenom je trošku jako výjimečný. Hodně věcí se přesunulo do onlineu. V zásadě jako všechno se přesunulo do onlineu. Tak jak to vnímáš i z pohledu jako GDPR? Změnilo se něco? Že i to je třeba ten důvod, proč ty prázdniny skončily? Nedokážu říct, nebo myslím si, že ta odpověď má několik aspektů. Čeho jsem si stoprocentně všiml je to, že vlastně vždycky, nebo od doby, co přicházelo GDPR, tak se řešily ta ochrana osobních údajů, respektive implementace těch povinností podle nějakých agend. Jo, že primárně se vždycky řešili zákazníci, potenciální zákazníci, to asi Katka by dokázala potvrdit, a zaměstnanci byli až někdy, jako, řekl bych, jako dole, protože se vždycky říkalo, hele, zaměstnanci, to jsou moji kámoši, ty mě nikdy nenaprášej. Jo, což samozřejmě jako opak je někdy pravdou, ale to je prostě jako na jinou debatu. A nutno dodat, že vlastně tady ta pandemie obecně tak jako zasáhla tu zaměstnaneckou agendu poměrně dost, že spousta lidí vlastně zůstávalo doma, spousta lidí se přesouvalo vlastně, pracovní stanice se přesouvaly dom a začalo se vlastně jako řešit, jako s ochranou osobních údajů. Respektive ne, že by se to úplně jako řešilo, spousta lidí jako si to nějak jako nepřipouštěla a řekl bych, že po právu měli starosti úplně nad něčím jiným, než to, jestli mají jejich zaměstnanci přistupovat do firemní sítě nebo k firemnímu serveru přes VPNku, anebo jestli prostě můžou chodit napřímo, anebo je to vlastně jako úplně jedno, protože prostě skutečně ta pandemie nás zasáhla úplně všechny bez výjimky, respektive možná drobnýma výjimkama, ale budu říkat, že bez výjimky. A jako na to konto vlastně tím, jak říkáš, že se vlastně jako všechno přesunulo do onlineu, tak ten druhý aspekt byl právě tady tenhleten, nebo spočíval tady v tomhletom, že jako legislativa, ať už to byly obchodní podmínky, nebo ať už to bylo informování o zpracování osobních údajů, bylo jako druhotný. No a teď je teda otázka, samozřejmě v té kontrolní činnosti za ten rok 2020 se to neprojevilo, protože spoustu těch kontrol bylo na základě nějakého jako kontrolního plánu, ale předpokladem je, že až se věci vrátí do normálu, tak zase se tomuhle asi bude věnovat větší pozornost než doteď. No a třetí aspekt, který tam podle mě v tom hodně významný, tak je to, že vlastně i na úrovni státu, ať už se bavíme o vládě, hygieně, ministerstvu zdravotnictví, tak se implementovalo poměrně dost systémů, s poměrně dost chybama, minimálně v oblasti ochrany osobních údajů. A úřad pro ochranu osobních údajů má podle mě jako honíku v tom jako dávat ty konzultace a upozorňovat na ty chyby, které tam byly. Protože ať už se bavíme o já nevím, rezervačním systému na testování, rezervační systémy na očkování nebo cokoliv, tak vždycky to spuštění toho systému bylo doprovázeno nějakou jako relativně neúplně jako dobrou jako atmosférou, kdy se vlastně zjišťovalo, že se to dělá prostřednictvím nějakého třetího subjektu, který vlastně prostřednictvím potom cookies předává osobní údaje Google prostě do Ameriky nebo prostřednictvím třeba jako Facebook Pixelu a podobně, což jako není úplně jako něco košer. A faktem je, že ten rok minulý byl v tomhletom jako asi i docela jako
náročný, ale nemyslím si, že by ty lidi věnovali takovou pozornost tomu přechodu do online z týhletý jako legislativní, respektive jako ty právní stránky až tak moc. Takže jak se to projeví, ta pandemie, v této oblasti, nedokážu úplně říct. Jako pochopitelně je to škoda, že to na začátku není jako úplně jako vyřešený, protože věřím tomu, že spousta firem to alespoň trošičku pomohlo, ten přechod do onlineu, ale je prostě škoda, že vlastně od začátku sbírají osobní údaje třeba špatně a na konci dne potom zjistí, že tu databázi můžou potom jako celou vyhodit, protože prostě udělali někde na začátku chybu a nemají třeba souhlasy od těch lidí, nebo jim posílají něco, co by jim jako posílat neměli, a potom je to prostě nějak jako dožene. No, takže jako myslím si, že ty plody budeme sklízet až asi o něco později. Okay. Kači, chceš tomu něco? Chci, je mě slyšet lépe, první otázka. Jo, skvělý. Výborně. Já jsem se na tohle téma bavila ještě s Tomášem Charvátem z Virusfree, což je druhý největší příjemce e-mailu u nás, a i s Davidem Finkrem zase znám. A Tomáš měl takový zajímavý point. On mluvil bavili jsme se obecně o objemu spamu a mailů a toho, co jako chodilo, a shodli jsme se na tom, že spamu chodí pořád stejně, protože spamři nejsou někdo, koho by ovlivnil nový zákon. Těm je to jedno, ten jejich biznis je někde jinde. Ale že po nástupu GDPR jako hodně klesl objem takových těch jako koupených databází použitých. Že tady byl potom nástupu chvíli strach. A že takový to používání koupený databáze a poslání jako nějakého mailingu klesl třeba na třetinu. Pozor, než přišli kluci, měli takový hezký výraz, proto Tomáš. Koronový rychlopodnikatele. To znamená, ty firmy, ne lidi, co šli do onlineu z offlineu, ale ten biznis, to se kolem toho rozjel. Takový to zakládám firmu, prodávám roušky. A že vlastně jsme na úplně stejných číslech v tuhle chvíli u tady těch používaných databází, které jsou ten červený hadr nabíká, ta jasná pozvánka toho úřadu, koupím, odešlu prostě spam s novým produktem. Takže vlastně teď jsme někde jako před nástupem GDPR díky koroně a díky tomu, co se jako začalo jako dít. A věříme všichni, že to jako sedne, jo. Ale to mi přišlo jako dobrý point, kdy se na to Ondro ptal na ten COVID aktuálně. To je super. A covidoví podnikatelé je výborný jako pojem. A já možná teďka ještě využiju, Zdeněk se tady totiž ptá, a myslím, že to teďka na to můžeme hezky jako navázat, jo. Jaká je šance, že bude GDPR zrušeno, po případě kdy? Josefe? Tak ta šance se jako limitně blíží nule. A je to z jednoho prostého důvodu, nebo já nevím, já nedokážu říct, kolik těch důvodů bude, ale spíš, to, když se podívám na to z druhé strany, tak čeká nás spíš ještě nějaké jako... Nechci použít slovo utužení, ale ještě jako další předpisy, které se vlastně budou týkat ochrany soukromí jako takového, ať už by to mělo být nařízení e-privacy, který mělo přijít dávno z GDPR a potom se postupně odsouvalo a pak se vlastně celý zase předělávalo. A teď ani nevím, v jaký fázi to je, respektive už se to mělo blížit k nějakému konci, ale zároveň samozřejmě ty priority jsou zase trošičku někde jinde. Ale dlužno dodat, že ta ochrana soukromí jako taková má poměrně zásadní význam, ať už je to pro Evropskou unii, ale i pro ostatní státy. Ono jako, když člověk čte mezi řádky, tak určitě si vzpomenete na vládu Donalda Trumpa, který vlastně jako začal dost významně zasahovat třeba do fungování aplikací nebo sociálních sítí, jako je TikTok. Nevím, jestli tady někdo zná TikTok, já ho znám, ale nepoužívám, ale aspoň vím, o co jde. Což je sociální síť nebo multimediální platforma pro mladé lidi. Takže já už se tam nepočítám. Ale to asi není úplně jako důležitý sdělení. Důležitý sdělení je to, že ty osobní údaje se primárně jakoby uchovávaly v Číně a Donald Trump v podstatě dal jako takový jako, řekl bych, spíše neformální, ale bylo jako velmi závažný ultimátum, že pokud prostě nepřesunou ty osobní údaje do Ameriky, tak prostě ta služba bude zakázána. Takže jako je potřeba se na to dívat tímhletím pohledem a zkusím ještě nabídnout jiný pohled, který jako vím, že nikomu nepomůže a jako, že v zásadě je to takový, jako, že všichni říkám, tak dík, ale to mě nepomohlo. A to je sice to, že prostě že
Česko v rámci té úrovně ochrany osobních údajů skutečně bylo trošičku takový jako zaspalý, protože to GDPR nepřinášelo až tak nové povinnosti, jako samozřejmě přineslo spoustu, ale principiálně to bylo něco, co už zde bylo prostě od té směrnice, potažmo i toho zákonu. Takže ono dívat se prostě na to, že GDPR přineslo jako úplně nějaký fundamentálně nový přístup k ochraně osobních údajů, není úplně zcela správně a není úplně jako zcela pravdivý. Takže není tam úplně jako objektivní důvod, proč by to GDPR mělo být jako rušeno. A jsem si vědom toho, co prostě tyhle slova znamenají pro podnikatele, kteří mají povinnost se tomu nějak jako podřídit, ale takováhle je prostě realita a já s tím bohužel nic taky neudělám. Tak jo, možná pojďme o kousíček dál a pojďme se možná podívat na GDPR vůbec v e-mailingu jako takovým, e-mail marketing, e-mail, a přece jenom je to asi téma, kterým budeme tady rozumět nejvíc a z největší pravděpodobností spoustu posluchačů dneska přišlo hlavně kvůli tomu. Kači, jak se změnil když v účinnost přišlo GDPR a vůbec pohled na e-mail a e-mail marketing, co museli třeba uživatelé, řekl bych podnikatelská veřejnost, ale co změnili třeba a právě jako uživatelé smart emailingu, co museli změnit, co se muselo stát právě jako v email marketingu po tom 25. Já bych strašně ráda řekla, že se nemuselo změnit nic, pokud to od začátku dělali jako správně a jako měli souhlas a měli jako důvod, že teoreticky nic. Prakticky se dělo to a to, co ty klienti změnit museli, bohužel většině případů bylo rozloučit se s kontakty, ke kterým ten souhlas prostě neměli a nezískali ho k nástupu GDPR. Prakticky třeba pro nás je to asi úsměvný. My jsme fakt edukovali klienty minimálně těch půl roku předem jako must have a tlačili jsme na to, aby si toho byli vědomí, byli jsme schopni pomáhat s nějakou jako strategií, jak ho ještě získat nebo jak je informovat, jak, co udělat pro to, aby to bylo OK. Takže pro nás to třeba znamenalo, že s nástupem GDPR ty klienti fakt velká řada z nich své databáze pročistili, přestali je používat. Pro nás to znamenala ztráta na příjmech, protože u nás platí klienti podle počtu kontaktů, který máme. Takže my jsme radili klientům, jak můžou ušetřit díky tomu, že budou používat pouze aktivní kontakty, u kterých mají souhlasy. A vyplatilo se to jako jak nám, tak těm klientům ve výsledku, ale pro většinu z nich to byla velká bolest. Prostě ty čísla byly o tom, že ty firmy se zbavovaly třeba 70% své databáze, kterou neměli o co legálně prostě opřít. Mohli si nechat zákazníky a jako, tak to byl jako jeden, jako taková velká jako challenge, co s tím. No a druhý velký takový e-mailový moment bylo prostě masivní zavádění double opt-inu. Prostě před GDPR u nás mělo double opt-in nějakých 8% klientů. My jsme s nástupem a kolem toho vlastně věci, které se řešily, tak jsme chtěli udělat double opt-in jako povinnou věc. Pokud chceš mít náš webový formulář, musíš mít povinný double opt-in. To bylo další velké halo, prostě nejdřív musíme smazat kulku databáze a teď ještě po mně chcete jako dvojitý ověření u těch kontaktů. Pokud někdo z vás neví, co to je, double opt-in je, když mi vyplníte webový formulář a přijde vám e-mail s tím, že je tam ještě proklik pro ověření toho, že vy jste ten, komu ta e-mailová schránka patří. Ale vlastně přineslo to ve výsledku ovoce. Takže třeba pokud jsem řekla, že před GDPR to bylo 8% lidí, tak teď je více než 80% kontaktů, který nám tečou z webových formulářů, prostě je ošetřeno double opt-inem. Víceméně všechny formuláře, které jsou naše. Pokud má klient nějaký svůj, tak tam jsou nějaké ještě věci kladěné, ale to byla jako velká změna v e-mailu. Já jsem za poslední dva roky jako hodně zaznamenal, že pořád se řešilo, jestli double opt-in ano, double opt-in ne, a jaká je jako konverze, přicházím o kontakty. A jak to dneska vidíš ty? A jako double opt-in versus jako ne-double opt-in? Já
spíš takhle. Od základu. No, když to vemu od základu, můžeme se dívat na krátkodobou strategii a dlouhodobou strategii. Pokud se budu dívat na krátkodobou strategii, můžu mít strach z toho, že když zavedu double opt-in, sníží se mi konverze vyplnění formuláře. Jo? Tady se uvádí, že ta konverze s double opt-inem může být o 15%, 20% menší. To znamená prakticky z 5 lidí, kterými vyplní formulář, můžu o jednoho přijít. To je konverze vyplnění formuláře. Ale protože nás nezajímá většinou, náš biznis není postavený na tom, kolik nazbíráme e-mailů, ale náš biznis je postavený na tom, kolik prodáme těm e-mailům, tak tady přichází vlastně úplně jiný příběh. A ten příběh je o tom, že ty e-maily, které procházejí double opt-inem, mají daleko větší open rate, mají daleko větší proklikovost, mají lepší doručitelnost. Prakticky to znamená, že třeba soundbound, kdy se e-maily vrací pro plnou schránku, tak je u e-mailů, který prošly double opt-inem, o čtvrtinu vlastně lepší. To znamená, že ty lidi dávají maily, který fakt používají, jo? Pokud prokliknou opt-in. Jsou menší hard bounce a je menší odhlašování. Takže ve své podstatě ta investice do toho, že jednám s kontaktem férově od začátku, říkám mu, co mu budu posílat, on to fakt chce a řekne mi ano a já mu to pak posílám, tak vede k tomu, že ve výsledku ta moje konverze je jako lepší a prodávám víc. A druhý aspekt je, že já se můžu zastavit na tom strachu, zavedu double opt-in, anebo se podívám na to, OK, double opt-in mi dává možnost přidat o jednu děkovačku v rámci procesu navíc. A umožňuje mi vlastně začít komunikovat s tím klientem líp už v rámci děkovací stránky, transakčních mailů, který chodí. A vlastně dává mi šanci prostě s ním, s tím kontaktem pracovat férově víc od začátku. Takže to je můj názor na double opt-in. OK. Josefe, jak vlastně z právního pohledu, když se dneska podívám jako na double opt-in v e-mailu, tak říká zákon, že musím používat double opt-in, nebo nemusím? Jak to vlastně ve skutečnosti jako je? Je to zajímavá otázka, protože vlastně double opt-in úřad doporučuje už hodně dlouho, ještě před příchodem GDPR, a je tomu právě proto, že vlastně tato legislativa týkající se zasílání obchodních sdělení je primárně řešena v zákoně o některých službách informační společnosti, což je prostě jako zákon, který od roku 2004 vlastně to už to, nebo respektive 2005, tak vlastně řeší, za jakých podmínek lze někomu poslat obchodní sdělení, respektive využít k tomu e-mail, po případě Skype jméno, nebo já nevím, ICQ, to už vlastně nevím, asi už taky nefunguje. Tak je to vlastně řešeno tímhle zákonem a začalo se to z pohledu GDPR řešit právě proto, že vlastně GDPR přinášel takový jako relativně nový pohled, a i když ne, asi nový pohled, ale spíše jako zpřesňoval podmínky, kdy lze na souhlas i se zasíláním obchodních sdělení nahlížet jako naplatný. No a jednou z těch podmínek toho souhlasu jako takovýho je doložitelnost. A to vlastně souvisí i potom s tím, co říkala Katka, že vlastně přišla z GDPR takzvaná zásada odpovědnosti, to znamená nějaká povinnost proaktivně být schopen prokázat to, že splňují podmínky z GDPR, to též platí potom i pro ten souhlas jako takovej. No a teďka oklikou se vlastně dostávám k té otázce v tom, že vlastně ono jako způsobu, jak prokázat, že vám někdo dal souhlas, je asi relativně málo, žádají si jako nějakou jako úroveň toho říct si, jako, jak moc můžu tomu záznamu třeba v databázi jako důvěřovat, jako jasně, můžu tam mít IP adresu, můžu tam mít jako úplně jako cokoliv, ale na konci dne vlastně jako nevím, jestli mě ten subjekt údajů ten souhlas skutečně dal, a je to třeba i o tom, že vlastně mě teďka absolutně nic nebrání prostě vzít tvůj e-mail a prostě skrz svůj formulář, nebo tvůj formulář, nebo jakýkoliv formulář, kohokoliv, prostě tam ten tvůj e-mail prostě jako hodit. A můžu to udělat s tímhle, můžu to udělat s nějakou spamovou trepou nebo s čímkoliv, co je prostě jako toxickýho. Na té chvíli prostě jako, jak chci prokázat ten souhlas, že skutečně jako byl udělený. Jo, jako velmi těžko. A z toho důvodu vlastně ten úřad aj říkal, hele, tohle je fakt jako jedna asi z mála, respektive nikdo nám ještě úplně jako nedoložil nějaký jako způsob, kde bychom mohli jako fakt jako říct, dobrý, tenhle ten souhlas neprošel double opt-inem, ale přesto se na něj díváme, jako byl, jako kdyby ho fakt jako udělal ta osoba. Co vím, tak podle vlastně té kontrolní činnosti, tak vím, že se to jednou stalo,
ale bylo to v návaznosti na to, že tam bylo jako nějaká jako další komunikace a prostě tam nebyl pochyb o tom, že ten souhlas, i když nebyl jako double opt-inem, tak prostě se tak jako považoval, jako že byl fakt jako daný platně a byl doložitelný. Jenže v těch ostatních případech to bylo jako vždycky prostě konstatováno, dána pokuta za to, že prostě nebyl doložený, že ten souhlas byl jako udělený. No a v momentě prostě, kdy vám někdo zkomolí e-mail, název prostě jako domény, nebo domény asi spíš ne, ale spíš jako třeba toho názvu před tou doménou, tak je to prostě jako něco, co se podle mě děje naprosto běžně. Lidi dělají chyby jako mraky, jenom jako v mém příjmení prostě je možno udělat třeba dvě chyby a děje se to prostě 20krát denně, takže jako být schopen zkomolit něco takového je velmi jednoduchý a na to konto prostě se na to nedá dívat, jako kdyby ten souhlas tam prostě jako byl. Jo. A je to, může to být prostě jako v tomhle tom problém. Takže ano, jak říkáš správně, ani GDPR, ani zákon o některých službách informační společnosti neříká, hele, musíte používat opt-in, nebo je to průšvih, ale říká, musíte být schopni doložit ten souhlas. A v momentě, kdy prostě máte možnost využít řešení jako double opt-in, tak je to asi pravděpodobně jako mnohem jistější varianta, než se spolehat na to, že úřad se spokojí s tím, že budete mít v rámci databáze prostě nějaký jako další údaje typu jako IP adresa nebo cokoliv jako dalšího a budete se domnívat, že ten člověk vám s tím jako skutečně potom dal jako souhlas, protože to břemeno se potom nese jako velmi těžko, pokud máte být schopný fakt jako tohleto prokázat. Kači? Něco k tomu určitě chceš říct? Zapínala ses mikrofon. Ne, mě jenom jako Josef zmínil, že za doménou to není tak snadný, jo. Je to hodně snadný a právě ty doménové překlepy jsou dost často spamový pasti. Takže já nechtěně místo seznamu zadám bambilion jiných variant anebo jiných jako webů a to dost často právě bývají ty spamový pasti, což nesouvisí vůbec se zákonem, vůbec to nesouvisí prostě s GDPR, o kterém se dneska bavíme, ale fakt je, že pokud chci dobře doručovat, nechci mít žádný problém, tak nesmím mít spamové pasti ve své databázi. Spamová past je e-mail, který nikomu nepatří. Je to fejková vlastně schránka, kterou používají poskytovatelé a příjemci, aby identifikovali lidi, kteří posílají spam. Takže když se jim budete do těch jejich schránek trefovat, tak prostě si nedoručíte. Třeba Seznam říká, že pokud se trefíte do jejich spamové pasti, tak už si nikdy nic nedoručíte na Seznamu. Je to jednoduchý. Je strašně jednoduchý napsat chybu ve svém e-mailu. Proto ten double opt-in je skvělá ochrana. A si vzpomněla na historku s mojí maminkou, která mi vyprávěla, že jí nepřišel nějaký e-mail z nějakého e-shopu. A tak jsem se ptala, jaký tam dala e-mail. Maminka se jmenuje stejně jako já, takže mi říká, jako, že kateřina.fisherová@seznam.cz. Říkám, mami, ale ty takovou žádnou mailovou schránku jako nemáš. Ale teď já se taky jako jmenuju. A no nic, jiná story, jo, těch způsobů, jak se tam může dostat e-mail někoho cizího, je spousta. A pokud nemáte ten double opt-in, tak prostě budete posílat svoje e-maily někomu jinému, anebo budete posílat e-maily do spamových pastí. Pokud se do spamový pasti trafím s double opt-inem, tak ty příjemci vědí, že to takhle může fungovat. To znamená, pokud se trafím s double opt-inem, nejsem penalizovaná. A ještě jedna věc mě k tomu napadá, jsou firmy, které když najdou překlepy ve své databázi, tak mají tendenci jako opravovat. Jo. Prosím vás, to taky nedělejte, to jako taky nepatří, ale je to úplně stejná jako hloupost, protože za A jsem ten překlep mohla napsat schválně, za B momenty upravíte nějaké písmenko, tak to neznamená, že nezačnete psát e-mail někomu jinému, než vám tu adresu zadal. Prostě překlepový e-mail, nemáte souhlas prostě. Jo, já myslím, že zrovna u Seznamu je úplně ten nejvíc typický, že místo z napíšete Y a tohle to prostě lidi píšou úplně masivně, takže těch případů, kdy ty lidi se prostě překlepnou, je obrovský kvantum. My třeba máme v našich webových formulářech jako našeptávače, aby se to opravovalo a aby tyhle ty chyby jako nevznikaly. Ale zase, jak říkal Josef, to pokud prostě napíšete a to jméno špatně před tím zavináčem, tak na to samozřejmě žádný našeptávač úplně jako nemůže fungovat. A protože... Kači? Promiň, já jsem ti nechtěla skočit do řeči. Pohodě, povídej. Jenom se začaly objevovat otázky, které se týkají GDPR a smart emailingu a jenom bych chtěla říct, že tady na ně jako nebudeme odpovídat, ale že tu odpověď určitě dostanete. Takže pokud máte ty další otázky, jako se jich se tam pár objevilo, k obnovování souhlasu, k tomu, co je v obchodních podmínkách. Klidně prosím, pište dál, nebudeme se jim věnovat tady, ale odpověď dostanete ode mě.
Dobře. Tak jo. A mě s tímhle ale napadá ještě jako jeden, nebo on tady přišel jeden dotaz, a to je, ono se to netýká úplně e-mailu, ale vlastně jsem si uvědomil, že se mě to taky týká celkem dost a říkal jsem si, jak je to vůbec jako možný. Je správné, když mi někdo volá s dotazem, zda mi může poslat obchodní e-mail, mně se to jeví jako naprosto šílený, ale děje se mi to obden. A zároveň tady Ludmila měla dotaz, a jak to vidíte s budoucností obtěžovacích marketingových telefonátů, protože to je zase úplně jako jiná věc a už to není jenom jako e-mail, ale je to jako level dál a to je, že už to nepřijde do e-mailové schránky, ale zazvoní mi prostě reálně telefon. Josefe? Jo, tohle je poměrně jako zajímavá otázka, která má jako několik řešení, které jsou jako relativně dost bezzubí. Jo, protože prostě ten problém tady byl a vlastně se tak nějak jako zintenzivněl. To jádro toho problému vidím trošičku v tom, že vlastně spousta lidí si je třeba i vědoma toho, že nemůžou na váš e-mail poslat jako žádost o poskytnutí souhlasu v 99% případů právě proto, že už to samo o sobě je nějakým obchodním sdělením a tím pádem oni už jako tímhletím porušují v podstatě ten zákon, tak se to snaží jako obejít tím, že si říkají, OK, tak já se vytvořím jako databázi lidí podle telefonu a ty prostě začnu spamovat prostě přes telefon a budu jim volat a budu je prostě jako slovo. Na to samozřejmě už zákon o některých službách informační společnosti nedopadá. Co na to dopadá, jsou nějaké jako obecní ustanovení GDPR, protože technicky vzato prostě ten člověk z veřejných nějakých zdrojů si vytvoří nějakou databázi a pak ji obvolává. Tím pádem by vlastně mělo postačit postěžovat si úřadu, respektive upozornit na to stížnosti úřad, nebo se obrátit přímo na toho člověka, který vám volal, a což je samozřejmě jako naprosto bezúčelný, protože on prostě řekne, že to byl překlep nebo cokoliv a prostě víme, jak tohle to funguje. Nicméně ten dosah toho úřadu tam v těchto případech dle mého názoru je a z 90% vždycky bude. A zajímavost k tomu jde ještě říct to, že vlastně s kodifikací soukromého práva, když přišel nový občanský zákoník, tak v podstatě do nekalé soutěže nebo do skutkových podstat, tak tam přibyla vlastně skutková podstata takzvaného dotěrného obtěžování. A to je právě něco, kde vám prostě jako lidi i v tom offline světě hážou třeba věci do schránky a je to prostě něco, co vás jako vyloženě jako otravuje. Tak máte prostě jako právo se vůči tomu nějak jako bránit. Ale souhlasím s tím, že je to otravný. U toho telemarketingu si myslím, že tam se na začátku dokonce i řešilo, jestli náhodou na to tato legislativa nedopadá. Trošku odlišný přístup k tomu měl třeba i ICO, ten britský úřad. Nicméně český úřad v podstatě jako velmi asi konzistentně říká, že na klasický telefonát ta legislativa nedopadá. Na co dopadá je takzvaná jako plechová huba nebo nějaký jako ten telefonní automat, kde vám prostě jako vyzvoní číslo a najednou prostě tam máte robotický hlas, který říká dobrý den, chceme po vás souhlas, máčněte jedničku, dvojku nebo cokoliv takového, tak to už samozřejmě do toho dopadá. No, nebo na to spadá. Jo. Stejně tak SMSky, úplně stejný je to Messenger, úplně stejný je to v podstatě jako Skype a podobně. Jo. To je to dotěrné obtěžování v tomhle je zásadní. A tam je potřeba si uvědomit, že vlastně ten zákon o některých službách informační společnosti, který primárně řeší to zasílání obchodních sdělení, tak se snaží bránit nějakému jako automatizovanému nebo automatickému zahlcování ať už schránky nebo toho telefonního čísla, který by mohlo být jako obtěžující, že jako říká dopředu, hele, tohle asi bude všechny obtěžovat a proto to zakazujem a povolujem to maximálně v momentě, kdy je tam souhlas, popřípadě v rámci zákaznické výjimky, ale jinak je to prostě jako zakázaný. A u toho telefonování tam oni říkají, hele, jako je to něco, co je třeba jako nepříjemný, ale není to něco, co se dá jakoby zneužívat tak, že ten člověk, který vlastně tuhle tu nějakou praktiku dělá, tak je schopen prostě v jeden čas zavolat jednomu člověku, tudíž prostě jako je i pro ně jako ekonomicky náročný to nějak jako v podstatě jako provozovat, takže byť vás to otravuje, tak v podstatě to nedosahuje ty intenzity jako v případě třeba těch e-mailů nebo ty plechové huby jako takový. Ale bránit se proti tomu podle mě dá se obrátit prostě na úřad, poslat tam tu stížnost, jako na konci dne prostě je to asi to jediné, co nám jako zbylo, no. OK. V čem dneska dělají lidi a pořád ještě jako největší chyby? Možná Josefe nejdřív ty a potom Kači, jestli z pohledu ještě jako podrobněji e-mailingu jako takovýho, v čem dělají největší chyby?
Jako v rámci GDPR, jo? V rámci GDPR, jasně. Jasně. Jo. Jo. Pojďme od telefonu dál a vracíme se k GDPR zase. Jasně. Ne, já jsem myslel jako obecně chyby, prostě jako typu kupují si špatný pivo. Nebo prostě, jo, takhle. Ne. GDPR, co dělají? Dobře, pardon. Řeknu tu otázku teď správně. V čem lidé v GDPR dělají ty největší chyby? Jo, já jsem tě chtěl jenom potrápit, protože mi prostě přijde, že my odpovídáme na otázky a ty prostě se vesele směješ a jenom mi kladeš. Takže jo, to je v pořádku. To je ale zpátky tady k dotazu. Hele, co si myslím, že je takový jako evergreen a na co úřad jako dost upozorňuje a poměrně jako často s poměrně silnou intenzitou, tak je pořád jako nadužívání souhlasu v okamžicích, kdy ten souhlas jako není potřeba. To je jako jedna věc, na kterou úřad upozorňuje hodně často, druhá věc, na kterou upozorňuje, nebo respektive si tak jako vždycky myslí, že vydá nějakou tiskovou zprávu a že se to zlepší a ono ne, tak je to, co naznačovala Katka, to je to kupování těch databází, pořád prostě jako se ten fenomén, nevím, jak se to asi projevuje u vás ve smart emailingu, ale minimálně jako úřad na to pořád jako tak jako po očku nebo vždycky jako bokem upozorní, že se to furt děje, ať se na to lidi dají pozor. A třetí věc, který jako úřad jako hodně věnuje pozornost, tak jsou právě ty zpracovatelské smlouvy s těma jejich dodavatelema. Co se týče toho prvního problému, tak ten většinou spočívá v tom, že v podstatě spousta lidí. A zrovna tohle je jedna z těch věcí, kterou jsem si všiml teďka v té době ty pandemie, když spousta lidí přešlo do toho online a nebyli si toho úplně jako vědomi. Respektive vždycky vycházeli ze vzoru někoho jiného a opakovali tu už jednou jako zopakovanou chybu. Tak je to, že vlastně vždycky udělali nějaký jako formulář nákupní, to znamená, objednávám si zboží, zde doplňuji prostě nějaké jako údaje. Primárně to vůbec třeba nemířilo na marketing, protože takhle daleko ti podnikatele třeba v té době nebo v té chvíli neuvažovali. A prostě v momentě, kdy je to něco, co lze zpracovávat na základě jiného právního titulu, ať už je to nezbytnost pro splnění smlouvy, v jiných případech to bude nezbytnost pro splnění právní povinnosti nebo oprávněný zájem. Tak v této chvíli, kdy tam bylo vlastně to plnění ty smlouvy, protože na konci dne prostě je potřeba to zboží jako si nechat zaplatit a někam dodat, tak vyžadovali souhlas. Že ten problém s tím souhlasem je takovej, že jednak souhlas je odvolatelný, takže to vůbec pojmově nedává smysl, ani jako prakticky. A samozřejmě v momentě, kdy to používají špatně, kdy tam člověk dá špatný právní titul, tak je to jako porušení vlastně informační povinnosti a zásady transparentnosti, protože ten správce vlastně už od začátku jako defaultně informuje špatně o tom, jak se ty osobní údaje zpracovávají a na základě čeho. A není to vždycky jako úplně jako záležitost online, tohle je jenom jako historka k dobru, že mi psal kolega advokát a chtěl se se mnou spíš jako podělit o humornou historku, že vlastně jedna nejmenovaná obec v rámci přestupkového řízení vyžadovala souhlas od, zjednoduším to a řeknu to, použiju to špatně slovo, od pachatele. Prostě souhlas se zpracováním osobních údajů v rámci přestupkového řízení, což je jako poměrně jako zajímavá věc, tak jsem říkal, tak ho nedejte a je to vyřešený, jako žádný přestupek se nestal. No a oni na té obci říkali, no ale my ho prostě jako potřebujeme, takže ho prostě jako musíte dát. Říkám, no ale tak jako, co když ho potom jako ten souhlas vlastně jako odvoláte. Jo. Takže jako ono samozřejmě je to hloupost a nemá smysl se vlastně jako o tom jako dál bavit, ale je to jako spíš jenom historika k tomu, že vlastně i nejen jako podnikatelé v tomhle tom dělají chyby, ale ten souhlas se prostě nadužívá ve spoustě i jako jiných jako službách. No. Co se týče informování, jako jedna z těch chyb. Já jako mě většinou, když někdo osluví a řekne, hele, potřeboval bych tady něco takového udělat, tak první, co udělám, tak se prostě podívám na webovky, abych jako viděl, jak k té problematice vlastně vůbec přistupuje a jak to má jako vyřešený. A zpravidla mě prostě trvá 3 minuty na to, abych jako odhalil a byl schopen si zařadit toho podnikatele, jak na tom asi jako je obecně z pohledu ty ochrany osobních údajů. A ta informační povinnost, nebo ty zásady zpracování, nebo to, jak má větičky, když to zjednoduším, větičky u formulářů, tak podle toho člověk jako velmi rychle pozná, jak se ten správce vlastně jako na tom stojí. Jo. Takže jako tyhle věci, které jdou ven a které jsou vidět, tak v tom se prostě dělají jako poměrně dost chyby. A co jsem chtěl zmínit, je ta zpracovatelská smlouva. Tam prostě se často děje to, že nebo setkávám se s tím v podstatě jako denně, když prostě vyjednávám smlouvy za klienty, popřípadě mým klientům předkládá nějaký dodavatel, nějaký jako návrh smlouvy, tak je to většinou jako copy-paste toho článku 28, kde jsou ty povinné náležitosti, ty zpracovatelské smlouvy, aniž by vlastně jako se nad tím zamysleli a nějak jako to implementovali. Jo. A to je něco, co je prostě jako špatně, co kritizuje Evropský sbor pro ochranu osobních údajů, což je vlastně nástupce VP29, což byla jako pracovní skupina, složená jako ne z ředitelů, ale představitelů těch dozorových orgánů všech členských států Evropské unie.
A u těch zpracovatelských smluv jako se často děje to, že buď jako chybí, že se jako vůbec nevyhodnotilo, kdo je správce, kdo je zpracovatel, a je to něco, na co úřad jako přijde jako velmi, velmi jednoduše. Protože alespoň co můžu dát jako zkušenosti z kontrol, jsou takový, že prostě úřad vám pošle dopis a řekne, tohle nám prostě všechno předložte a prokažte, že prostě takhle to je v pohodě, nebo že tady tohle to máte. Jo? A vyžádají si prostě jako seznam těch zpracovatelů a potom si prostě vyžádají tu zpracovatelskou smlouvu. Je to něco, co se honí jako velmi blbě na poslední chvíli, a je to něco, co je prostě strašně vidět. A ty chyby v tom podle mě jsou úplně jako zbytečný. Jo? Protože jedna věc je samozřejmě to, že můžeme si lámat hlavu nad tím, jestli tady v této hraniční situaci by to měl být souhlas, nebo jestli je to oprávněný zájem, nebo jestli už jako je to na hraně nebo něco takového, a můžeme na tom trávit prostě jako 10 hodin a klidně se jako můžete si vyžádat 5 stanovisek od 5 advokátů a dostanete 10 názorů, to je prostě jasný. Ale tady těch jako elementárních věcí, které jako jsou vyřešitelné podle mě jako poměrně jednoduše za každý situace, tak v tom se prostě ty chyby dělají pořád nejvíc. A v těch statistikách úřadu je to prostě jako vidět. Super. Kači? Já jsem přemýšlela, jak to jako obohatit tu něco jiného, co nezaznělo. Z mýho pohledu navážu na ty kupované databáze. Tak se to děje pořád a chci říct, my to poznáme. My to nepoznáme proto, že by jsme znali všechny kupované databáze, ale jako nabízené databáze mají několik shodných jako znaků. Základní shodný znak je, že spousta e-mailových adres, které v databázi jsou, prostě neexistují. Nejsou. Neexistují ty domény. Jsou tam generické mailovky, jsou tam spam trapy. A to prostě ať nalijete ke komukoliv, kdo je soudnej a snaží se za vás jako řešit doručitelnost, tak to jako pozná. Takže děje se to fakt bohužel pořád, je mi to líto. Jedna věc. Druhá věc, kdybych to jako chtěla rozšířit, vzpomněla jsem předtím na jeden fuck up, který souvisel s nástupem GDPR a je to jako nádherná ukázka toho, co tady ještě pořád dělá špatně. A za mě to souvisí s těma papežema opět. A to je takový to jako posílání těch obchodních zásad zpracováních osobních údajů v příloze toho e-mailu. Teď jsem si na to jenom jako vzpomněla, protože to zase nesouvisí to s tím právem, ale je to něco, co vám dokáže strašně jako zavařit. Moment, kdy budete posílat, teď tady taky padl nějaký dotaz, jako nemám ty souhlasy, co teď, kdybych posílala nějaký zásady zpracování osobních údajů prostě hromadně všem. Mně se vybavila vzpomínka na 25. května 2018 ve 2 hodiny ráno, kdy jsme kontaktovali jednu nejmenovanou banku s tím, zařezáváme vám rozesílku, protože to nechali na poslední chvíli, poslali krásný e-maily s radou právníků, že mají být ty všechny podmínky v těch přílohách, protože jejich právník měl jasno, jak to má vypadat. Josefe, já vím, že ty bys to neudělal, jo? Ale a poslali přílohu, která sice měla žádná celá 6 mega, ale těch e-mailů bylo 500 tisíc. Takže z toho prostě bylo 300 GB dat, který se pak vrací zpátky. OK, měli byste to legální, ale zase dobrý myslet i nad tím, že potřebujete ty informace a tu informační povinnost splnit a doručit ten e-mail. Pořád jsou to jako dvě provázané nádoby, tak to jsem si k tomu vybavila. A takový ty hacky typu snažit se mít odhlašovací odkaz malej, anebo bílej, anebo ho schovat někam, to nesouvisí s GDPR. Souvisí to se zákonem a souvisí to s e-mailingem. Ale nesnažme se hackovat věci, které jsou jasné a jednoduché. A věci, které musíme dělat pro GDPR i pro zasílání obchodních sdělení, jako jednoduché jsou. Jo, takže asi tak. Já jsem k tomu jenom chtěl doplnit, že jako asi chápu, proč to udělali, protože vlastně tím, že jsou v režimu ty zásady odpovědnosti, jako zásada odpovědnosti vztahu k tomu, že mají povinnost prokázat, že vlastně ty informace poskytly, tak je to takový jako vlastně skvělý způsob, že vlastně jako člověk řekne, hele, my jsme jim poslali e-mail, je prostě součástí jako příloha, takže jako my už jsme nemohli v podstatě udělat víc, než prostě fakt jako poslat to jako přílohu, protože to je prostě jako dostalo se to do jejich sféry, všechno fungovalo a my jsme schopni prokázat, že jsme ten e-mail jako s tou přílohou poslali, no. Kolem jako nechtěného je samozřejmě to, že pokud to má prostě, pokud se to nedoručí vůbec, tak ta jako celková investice, ať už časová nebo jakákoliv, tak je vlastně tímhle tím úplně jako zacena. No. Takže jako
Ale pořád jsme přece normální lidi, jako. A nejde nám o dodržení zákona, ale jde nám o tu logiku a tu věc, kterou má ten zákon chránit. Tak chápu, ale děkuju za to, za ten jako jednoduchý pohled klient měl splněno. Jinak, Stanislave, my to bereme vážně a ten důvod je, že GDPR tady s námi prostě je. A jak říkal Josef, GDPR tady s námi prostě bude. Takže jenom reaguju tady na komentář Stanislava, že to nepochopitelně bereme vážně, že před náma smyká. Tak GDPR prostě tady je, GDPR tady bude, GDPR neodejde a je potřeba s ním pracovat tak, aby to na všechny mělo selským rozumem co nejmenší dopad a bylo to prostě začleněné do nějakých naprosto každodennosti a potom nikoho nic nepřekvapilo. Ale samozřejmě vašemu komentáři z nějakého úhlu pohledu rozumím. Máme tady hodně dotazů, ale já bych se chtěl ještě podívat na jednu věc a to je, co nás vlastně čeká v budoucnu z pohledu GDPR, protože jsou to 3 roky, tak Josefe, co nás čeká v budoucnu? Určitě nás čeká pravděpodobně několik změn, několik jako dalších věcí, protože víme, že se zpřísňují ten pohled toho úřadu, že skončily ty prázdniny pravděpodobně. Už ta pokuta prostě 500 tisíc je, už to není jako nic, nad čím bychom jako mávli rukou a řekli, jo, tohle se nás prostě jako netýká. Stejně tak ty kontroly zahajované na základě jedné stížnosti, prostě už to není o tom, že bychom si řekli, jo, super, to je prostě abstraktní problém, který nemusíme řešit. Takže jako je dobrý asi si dát pozor na tohle. Zároveň s každou vlastně vyšší pokutou můžeme očekávat obranu ze strany těch subjektů. A tím, že vlastně se začnou proti tomu bránit, tak se to začne dostávat před soudy. A soudy začnou to rozhodovat a budou vlastně díky tomu zpřesňovat. Je to takový jako nechci někomu přát nějaké jako neštěstí, ale vlastně díky tomu, že to někdo udělal špatně, tak se to pravděpodobně dostane před soud, který jako s konečnou platností, respektive kvazi konečnou platností nabídne nějaký jako pohled, jak se nějaké ustanovení vykládá. Takže si zase od toho slibuju to, že vlastně se nám vlastně už nějak jako exponenciálně začne vyjasňovat některé jako problematické otázky, které tam třeba jako pořád jsou. A je potřeba říct, že vlastně na území Evropské unie ty rozhodnutí přibývají jako poměrně jako silnou měrou. Teďka prostě aktuálně, že zase bavorský soud řešil předávání osobních údajů do zahraničí v souvislosti s, nebo ne bavorský soud, bavorský úřad pro ochranu osobních údajů, v souvislosti s rozesílkou e-mailů. Microsoft třeba vydal prohlášení, že veškerý data vlastně teďka přestává skladovat v Americe, co se týče evropských jako nějakých jako těch komerčních subjektů, ale bude to ukládat jako v rámci Evropské unie, což je jako velký krok. A takže jako lze předpokládat, že jednak ta rozhodovací praxe se zpřesní, a že se zpřísní ten pohled, zároveň, že v podstatě ta veřejnost se tomu tak nějakým způsobem už jako přizpůsobila, nebo dává si na to větší pozor. Ale zároveň i z legislativní stránky, trošku jsem to nakousl, tak můžeme očekávat prostě další zpřísnění pro různý jako sektory. Ať už někdo tady zmiňoval poměrně jako správně třeba oblast týkající se umělé inteligence, kde samozřejmě pokud máme nějakou jako neuronovou síť, kterou krmíme nějakými daty, tak je dobré ptát se vlastně, co se s těmi daty děje, kde jsme ty data vzali a jak k tomu jako eticky přistupovat tak, aby vlastně, protože ty data v rámci jako umělé inteligence, když to jako velmi zjednoduším, tak jsou jako poměrně jako významná komodita. Takže jako můžeme očekávat, že tady tenhle ten pohled se ještě trošičku víc zpřísní. Nakousl jsem vlastně nařízení e-privacy, teďka máme vlastně směrnici e-privacy, která je implementovaná jednak do toho zákona o některých službách informační společnosti, ale zároveň i do zákona o elektronických komunikacích. A vlastně v rámci legislativní přípravy GDPR tak se připravovalo i nařízení, tak aby se sjednotil ten pohled právě třeba na ukládání cookies, který prostě tady napříč Evropou se řeší, respektive Česká a Slovenská republika k tomu jako svébytně docela jako přistupuje a činí to jako poměrně jako velký problémy v rámci toho, že vlastně internet nezná úplně jako hranice a v té chvíli začíná být problém. No a tam se obávám, že ten digitální marketing, alespoň třeba podle toho původního návrhu, toho nařízení i privacy, tak dostane jako poměrně jako znatelnou ránu už ohled, co se týče třeba ukládání cookies a souhlasu s ukládáním cookies třetí stran.
Oni jako v zásadě vlastně ten problém jako právní začíná být relativně virtuální s ohledem na to, že většina prohlížečů už k tomu přistupuje, takže defaultně třeba blokujou ty trackovací cookies a podobně. Ale vyvíjí se ty technologie, někdo tady zmiňoval Facebook Pixel, který vlastně jako není cookies, máme různý fingerprinty, máme jako další technologie, kterými my jsme schopni identifikovat někoho na konci sítě. A to je samozřejmě něco, co bude potřeba se k tomu s tím nějak jako vypořádat. S tím samozřejmě souvisí pořád i zasílání obchodních sdělení, kdy v některých státech třeba, a to je to jako zajímavá diskuze a je to něco, co nechci tady úplně hodit jako bombu, ale to je to, že vlastně jako to, že e-mailová schránka nemá svého majitele, že prostě patří právnické společnosti, tak neznamená, že ta antispamová úprava na to jako nedopadá, naopak pořád jako na to dopadá, což je trošičku jako problém. A je to něco, nad čím kroutí hlavu prostě spoustu lidí, ale prostě tak to je a já jako tady právníček s tím prostě fakt jako nic neudělám, než to, že vám prostě můžu pomoct s tím, jak se na to dívat. Takže prosím, nebuďte na mě naštvaní, že tomu tak je. Ale jako i z pohledu na to zasílání obchodních sdělení se očekává prostě nějaký zpřísnění. Což mě připomíná jednu věc, kterou jsem si vzpomněl, když jsem říkal vlastně otázku, co bylo vlastně před těma třema rokama jinak. Tak já jsem vlastně v roce 2017 tak měl asi 28 workshopů na téma ochrany osobních údajů, ať už to byly různý přednášky, semináře nebo cokoliv. A hrozně často jsem se dostal do pozice, kdy jsem jako musel vlastně obhajovat to GDPR a ty lidi vlastně z toho publika na mě byli jako vlastně jako strašně naštvaní. Co jim to tam vlastně jako říkám za blbosti. A já jsem říkal, ale já jsem na stejné straně jako vy, já za to prostě jako nemůžu. Já se vám tady jenom jako snažím říct, jak to vlastně jako je. A to je dobré, že tohle už jako se jako mnohem jako zlepšilo, že lidi už po mě nic nehážou, neposmívají se mi a neodcházím s brekem jako potom domů. Takže tím jsem jenom chtěl, že je to teďka vlastně po těch třech letech jako taková příjemná změna. Mně napadla jedna malá věc, která se bude dít teď, nebo předpokládám, že se bude dít, jo, a to je, že když lidi získávali souhlasy na poslední chvíli, tak a mířila k tomu i jedna z otázek, tak se uděluje na nějakou omezeně jako dobu. Ta doba má být minimální, nezbytně nutná, tak, o kterou si řeknu, je tam nějaká lhůta ve většině případů. No a máme narozeniny, máme výročí jako třetí, takže za mě je ten předpoklad, že by měly přijít ty e-maily, který jako si říkají o prodloužení toho souhlasu. Že to je něco, co se teď jako začne logicky jako dít. Tak na to jsem moc zvědavá, jestli budeme stejně kreativní v podnikání, jako jsme byli u toho získávání souhlasu v tom jako prodlužování, nebo co se kolem toho bude dít. Mně k tomuhle napadla jedna věc, která si myslím, že jsem možná neřekl úplně jako zcela přesně. A je to vlastně to, co se týče těch pokut a výše těch pokut. Tak ty statistiky jsou vlastně oddělený. Je oddělený ta zasílání obchodních sdělení a oddělení GDPR jako takový. Takže když jsem říkal, že 500 000 je teďka vlastně to nejvyšší, nebo prozatím, co víme, tak to neplatí úplně pro to obchodní sdělení, kdy vlastně na konci roku rezonovalo médii jako poměrně silná zpráva, že vlastně Úřad pro ochranu osobních údajů dal 6 000 000 pokutu, což není úplně jako málo. A zároveň, ale hlavně proč to říkám? Říkám to proto, že vlastně vyšla závěrečná zpráva za rok 2020, kde má vlastně úvodní slovo předseda Úřadu pro ochranu osobních údajů. A ten tam jako poměrně explicitně jako zmínil, že to zasílání obchodních sdělení je cíl, nebo je to něco, nebo oblast, které se úřad bude věnovat. A poměrně jako pregnantně tam vyjádřil vlastně to, že dokavať vlastně se bude ta legislativa nějak nedodržovat, a dokud se to nevymítí, tak prostě jako nebude líp. Jo. Takže jako z tohohle pohledu je to prostě je dobrý dát si na to pozor, jo. Že to je něco, co prostě se může jako stát, že ty kontroly třeba v tomhle tom budou jako něco intenzivnější, v případě, že prostě ty pokuty v tom budou intenzivnější. A co se týče vlastně toho přesouhlasování, ono samozřejmě, dovedu si představit, že to má prakticky dopad jednak do té technické stránky, byť já tomu samozřejmě nerozumím, ale nebo alespoň říkám, že tomu nerozumím, ale tak trošku doufám, že trochu jo, že nedává úplně smysl mít jako v databázi jako neaktivní kontakty v momentě, kdy prostě mám jako špatný konverze a cokoliv, že mě ty lidi na to neklikají a že to vlastně jako vůbec nezajímá.
ale obecně za to, že v podstatě každý správce má povinnost zpracovávat jenom přesné údaje, měl by mít nějaký jako mechanismus dokonce implementovaný, jako ne v po technické stránce, ale po nějaké organizační, kdy vykonává nějaký kroky pro to, aby zajistil, že bude mít pouze jako přesné údaje. Takže ono jako pro nějaký, v nějakých jako oblastech se třeba i dělá to, že v momentě, kdy se uzavírá znovu smlouva nebo se objednává znovu zboží, tak prostě sem tam se toho klienta zeptají, hele, platí pořád tato adresa? Nebo jako platí pořád tyhle ty údaje? A tím vlastně zajišťují tady tuto jako povinnost. Takže z tohohle pohledu můžeme jako očekávat, že se to pořád bude posouvat dál a dál, no. OK, já bych možná ještě se Alkači vrátil k tomu, ty jsi nakousla, že přece jenom máme tady 3letý jako výročí GDPR a co se teď vlastně má jako dít, když jsem před 3 lety získal nějaký jako souhlas, tak co se teď po těch 3 letech má vlastně jako stát, že ty si řekla, že budou lidi tak kreativní, že začnou posílat prostě e-maily na poslední chvíli a nebo že prostě začnou ty lidi do něčeho jako tlačit nebo je něčím jako přesvědčovat. Tak co je vlastně jako dobře? No, třeba prakticky, pokud jsem před 3 lety získávala souhlas k tomu, že ti budu zasílat, že budu používat tvoje osobní údaje, e-mailovou adresu k tomu, že ti budu zasílat svoje nabídky. A řekla jsem ti, že to budu dělat po dobu maximálně 3 let, tak se dostávám k tomu, že je potřeba, abych ti řekla, že to chci dělat dál a proč to chci dělat dál a co k tomu budu potřebovat. No, takže když jsem nastínila tu kreativitu, tak na začátku byly velký jako diskuze o tom, jestli OK, souhlas nemá být podmíněný, ale jaký benefit za to můžu jako nabídnout. Jo, co ti za to můžu slíbit. A tak jako si jenom představuju, jestli jako technicky to asi nemá smysl řešit. Jo? Smart umí posílat automatický e-maily předtím, než nastane datum to vypršení a můžu poslat tomu člověku cokoliv. Ale může to být cesta, že ho vedu zpátky na svůj web, kde mu nabízím nějaký další, jako ať už je to cokoliv jsem dělala, obsah zdarma, e-book, něco, soutěž, cokoliv, kde mám nový souhlas a já jich můžu mít jako bambilion po sobě. Jo? A tímhle tím to protahuju. Vlastně ta moje jenom úvaha byla o tom, jestli to vyšumí. Jinak byl tam dotaz, u nás se ty maily nesmažou, tak jenom na to jako odpovím, nesmažou se, jenom nemáte prostě platný souhlas. Je to na vás, abyste je smazali. My jsme v roli zpracovatele a vy určujete, co se bude dít s těma kontaktama. My vám jenom dáváme ten nástroj, abyste tu informaci dostali a nemuseli jste si to hlídat. Jinak asi ale důležitý, co Kačka teď říkala, u každého toho kontaktu se podívat, jestli náhodou v průběhu těch 3 let prostě jste ten souhlas vlastně nezískali někde jinde nějak jinak. Jestli se z toho kontaktu nestal váš zákazník a nekoupil si prostě nějaký váš produkt v nějaký krátký jako době zpátky, protože to všechno pak mění ten pohled toho, že ten souhlas se samozřejmě jako prodlužuje a získává to úplně jako jiný rozměr, takže není potřeba se asi chytit toho konkrétního 25.5.2018 od té doby 3 roky, ale pokud prostě za tu dobu ten kontakt s váma fakt je jako v kontaktu, tak se podívat, jestli od vás nemá něco dalšího, co by mu ten souhlas prodloužil. Nemusí to být, upřesníš to, Josefe, ty, že to nemusí být souhlas prostě. Jo, já to upřesním v několika různých rovinách, ale je to jenom, abyste tam viděli ten právně teoretický pohled. Ono jako v zásadě souhlas se zasíláním obchodních sdělení je jeden v podstatě jedinej, jeden úplnýho minima, kde se tak nějak jako toleruje, že je třeba na neomezenou dobu, protože se prostě předpokládá, že ten člověk prostě vám ten souhlas ještě tak odebere, když to není potřeba. Jako 100% je dobrý se nad tím dívat, tak jako mít ten souhlas nějak jako omezený časově, už jenom kvůli zdraví ty databáze jako takový. Ale na co ještě potřeba dát si pozor, je to, že vlastně samozřejmě, jak zmínil Ondra, není to jediný způsob, jak vlastně získat ten e-mail. Pokud vám vlastně ten člověk dá e-mail v rámci obchodu, v rámci toho, že mu něco prodáte nebo poskytnete a je vlastně o tom předem informován a zároveň mu dáte možnost takovéhle jednání potom vyloučit, tak mu můžete prostě zasílat obchodní sdělení i na základě této takzvané zákaznické výjimky, nebo se mu říká jako opt-out režim. Tam je jenom potřeba upozornit na jednu věc, že to není úplně rovnoceno tomu souhlasu z jednoho prostého důvodu.
že pokud vlastně máte ten údaj v rámci zákaznické výjimky, tak byste správně měli posílat jenom obchodní sdělení týkající se téhož produktu nebo obdobného produktu. Je to prostě něco, co souvisí s tím produktem nebo službou, kterou jste mu prodali nebo poskytli. Takže jenom tohle, na tohle dát si, je dobré na to dát si prostě pozor, abyste potom neudělali přešlap toho, že vlastně mu posíláte, že on si koupil ledničku a vy mu začnete prostě nabízet sekačku, jo, nebo něco takového. Takže jenom tohle jsem tam jako chtěl doplnit, že těch možností je tam samozřejmě více, ale rozhodně jako dává smysl se na ten souhlas, a ostatně i některé státy Evropské unie se na to takhle třeba i dívají, že i ten souhlas, jako defaultně by ten souhlas prostě měl být nějak jako omezený, jo, jako aby tam byla jako zachována nějaká ta relevance, a je to z jednoho prostého důvodu, že pro ty subjekty údajů je samozřejmě mnohem větší riziko, když prostě u vás někdo si zaškrtne souhlas a potom od té doby prostě 20 let už vám neotevře e-mail, tak pro vás je to naprosto jako bezcenný. A zároveň je tam i nějaký riziko toho, že vy si takovejhle kontakt udržujete v té databáze. Takže jako ta omezitelnost, byť tam není jako vyloženě jako explicitně zmíněná, respektive se tak nějak jako toleruje i nějaká jako míra neomezitelnosti, když to takhle zjednoduším, tak je dobrý tam nějaký jako omezení dát. Tak jo, hodina a půl, je to neuvěřitelný. Já jsem trochu překvapený, že už je půl pátý. My jsme slíbili, že tady ta debata, ten náš talk bude na hodinu a půl. Máme tady spoustu otázek, my za ně hrozně moc děkujeme. Tady padlo Pardon, mě to tady někde zmizelo. Já jsem na to totiž odpověděla, asi na tu otázku, proto ti zmizela. Franta Peter, přesně tak. Napsal jako dobrý point, jestli bychom na všechny ty otázky mohli napsat nějaký sumář a poslat ho všem, takže pošleme ty odpovědi všem, a chtěl jsem ujistit i Tomášem, že přidáme nezávislý názor Josefa k té odpovědi, protože tady má dotaz kvůli blacklistovaným kontaktům, tak určitě na to odpoví i Josef, tak aby tu informaci dostali úplně všichni, protože to je jako zajímavý bod a je pravda, že... A čeho se to týká, jenom abych to chápal? Blacklistu a mazání kontaktů ve smart emailingu. Jo, jako jestli obecně můžete, když to zjednoduším, jestli správce si může ponechat databázi subjektů, kterým nesmí zasílat obchodní sdělení? Ne? Chcete to teda řešit teď, tak Ondro... Nemusíme, jako já jen jako, že tohle je zrovna jako věc, která se, teď nevím, jestli to řešil ICO, nebo který ten orgán to řešil, myslím si, že úřad se k tomu taky vyjadřoval, říkal, že jako obecně se toleruje, že v momentě, kdy nám někdo odhlásí prostě jako newsletter, tak máme možnost prostě ponechat si tu adresu, abychom právě o tom věděli, a už vím, řešilo se to ve vztahu, teď nevím, jestli to řešil belgický soud ve vztahu k takový jako funkci tell a friend, to znamená jako přizvávání jako dalších kontaktů, ale obecně se řeší jako, že ponechat se jako ten blacklist ve smyslu toho jako lidí, který prostě jako, kterým jako nemáme nebo bychom neměli zasílat prostě obchodní sdělení právě proto, že se dopustili nějakého jednání, který třeba není úplně jako košer, anebo prostě jako nechtěli, tak se uznává, že je to jako v pohodě, že naopak je to jako něco, co je prostě jako přínosného, a vy máte jako dopředu potom jako informaci o tom, že tohohle člověka prostě jako zjednodušeně řečeno už nemáte jako otravovat. Tak Tomáši, potom odpověď od Josefa rovnou, tak potvrdil to, co vám říkali kolegové na podpoře, takže klidně blacklistovaný kontakty můžete mít. Jak říkali Josef, vidíte u nich celou tu historii a zároveň u toho kontaktu vidíte, že se jako reálně odhlásil, a z minulosti vidíte taky, že vám ten kontakt dal nějaký souhlas, třeba právě přes ten double opt-in. Takže... Ono je to právě, jenom abych doplnil, ono je to právě asi jako dost důležitý ve vztahu k tomu, když máte jako, já jako teď si to představuji strašně zjednodušeně, ale vemte si, že ten člověk u vás nakoupí, dá si newsletter a pak se přihlásí ještě jako na nějakou akci, což jsou třeba tři kanály, jak vy dostanete ten e-mail do své databáze a máte, jako neříkám, že ho tam máte třikrát, ale jako dostal se prostě třema kanálama, a pokud vám on to jako v rámci jednoho odhlásí, tak vy byste měli mít jako potom pro kontrolu jako informaci o tom, že kdybyste to chtěli zasílat na ty ostatní dva, tak abyste měli prostě jako upozornění, hele, tady tenhle člověk si jako prostě nepřeje dostávat jakýkoliv prostě obchodní sdělení, protože prostě odvolal ten souhlas, což je jeho poslední, chronologicky poslední rozhodnutí týkající se jako komunikace prostřednictvím e-mailu. A na to konto prostě je to, ten blacklist se takhle prostě jako toleruje, že to je něco, co prostě jako dává smysl.
Takže doufám, že jsem odpověděl na tu otázku, pokud ne, tak... Tomáš píše děkuji a smejlíka, takže předpokládám, že to je cajk a je to vyřešené. Tak to jsem rád. To jsem rád, že se to vyřešilo takhle ještě. Rychle. Super, tak jo, tak my vám všem hrozně děkujeme, že jste tady byli s náma. Josefe, děkuju moc za naprosto vyčerpávající odpovědi. Kači, moc děkuju i tobě za vyčerpávající odpovědi z pohledu smart emailingu. Já jsem se to moc užil, já jsem se toho odnesl za ten dnešní den hrozně moc. A všem, kteří tady ještě jste, nebo kteří už se odešli, tak určitě budeme posílat záznam. Takže se na něho můžete těšit. Se záznamem společně pošleme i otázky, nebo pardon, odpovědi na otázky, na které jsme nestihli odpovědět, ale myslím si, že zrovna možná napíšeme odpovědi na všechny otázky, na které jsme pro jistotu odpověděli, tak aby se to dostalo třeba i k lidem, kteří už nebyli úplně dokonce a museli odejít. A budeme se zase těšit někde jinde a někdy jindy. Myslím si, že to je celkem hezký formát, takže vám aspoň za sebe můžu slíbit, že uděláme maximum pro to, aby jsme to zase zopakovali. Takže mějte se krásně. A moc děkujeme. A Katka ještě něco chce říct, pardon. Já budu děkovat taky samozřejmě, ale měla jsem otázku a mě by zajímala vaše odpověď určitě, jestli vás jako zajímají ty právní otázky a jestli vás zajímají jako víc a hodně a uvítali byste cokoliv. Jestli by vám bodlo nějaké školení od základu, jestli ty věci vlastně máte a děláte, jenom si nejste jistý a potřebovali byste pomoc v tomhle. Vlastně by mě zajímala ta zpětná vazba, co vás sem přivedlo a co by vám mohlo pomoct ještě víc, abyste měli pocit, že to máte, že máte GDPR v suchu. A jestli vám si můžeme nějak pomoct my. Určitě se nemusíte bát urazit moje city, když řeknete, že to byla naprostá ztráta času a že prostě, že už tohle nikdy nechcete slyšet ani vidět a to já jsem... To nějak ustojím prostě, budu to muset zvládnout. Nějak to zvládnu. Tak vzhledem k tomu, že jsi říkal, že v roce 2017 se dělal několik workshopů a lidi tě osočili, že za to v podstatě můžeš ty, za to, že je tady GDPR, tak chápu, že se na to dokážeš trochu povznést. Nevím, čím to dělám, ale prostě lidi na mě takhle reagují prostě obecně. Byť jsem, mám pocit, že jsem prostě normální, milý člověk, no, ale co už se dá dělat. Ale každopádně i já teda, jestli za sebe můžu poděkovat hrozně moc za tu příležitost se vůbec s váma vidět v této době alespoň takhle na dálku a mít možnost se dozvěděl jsem se spoustu jako statistických informací týkající se toho e-mailu, což je pro mě jako hrozně zásadní a zase to posouvá i mě a potom i ty moje služby, tak za to hrozně moc díky. Takže díky za pozvání, skvělý dotazy, skvělý odpovědi od Katky a pokud se naskytne příležitost, tak doufám, že se ještě takhle někdy potkáme. Chodí nám tady spoustu děkovných zpráv, takže my jsme za to hrozně rádi. Já jsem totiž zapomněl na jednu věc a Katce vlastně moc děkuju za to, že mi to připomněla, tím, že dala tu otázku do pléna. To, co se totiž pro vás chystáme, tak je opravdu takový jako velmi intenzivní workshop z pohledu GDPR a respektive workshop na právní otázky v online marketingu se zaměřením na e-mailing. Takže určitě v nějakém časovém horizontu se můžete těšit na to, že nějaké takovéhle akce se budete moct účastnit a opravdu si budete moct přijít poslechnout a probrat třeba konkrétně vaše konkrétní případy, to, co chcete vyřešit, ale zároveň myslím, že Josef s Katkou vám potom se pokusí předat úplně maximum z toho, co vůbec z pohledu právních otázek z online marketingu, protože online marketing není jenom e-mail, my jsme tady hodně mluvili o e-mailu, ale naťukli jsme taky telefon, naťukli jsme tady trošku nějaký cookies, pixely, takže těch věcí jako online marketingu je hrozně moc, spadají do toho sociální sítě, vůbec ochrana osobních údajů, Evropská unie, Amerika, Čína, to jsou velký témata, který, jak říkal Josef, nás v nějakým horizontu čekají a budou se muset stejně vyřešit, protože prostě ty změny budou přicházet. Takže tohle vám můžeme slíbit, že něco takového tady Josef s Katkou připraví a myslím si, že pokud o tohle téma budete mít zájem, tak to bude přesně místo pro vás. Ondro, děkujeme i tobě, jak jsi to krásně provázel, příjemně si moderoval. Josefe, já taky moc děkuji, že jsi přišel. Vám všem děkuji, že jste tady byli a mějte se krásně. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou.